Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Každá kuchyně v každé domácnosti je trochu jiná. Za jednu tedy jinak vypadá, ale je i jinak vybavená. Troufnu si ale říct, že mezi vybavení, které najdete ve skoro každé kuchyni, dnes patří tyčový mixér. A i já tu pro vás dnes jeden mám. Silný, výkonný, krásný a navíc se schopnostmi, které nemá hned tak každý. Senkor SHB 4460 2 VH. V balení samozřejmě najdete samotné tělo tyčového mixéru, dále odnímatelný tyčový mixér, 700 ml mixovací nádobku, šlehací metlu s nerezové oceli, sekáček o objemu 500 ml s nerezovými noži, kryt nádoby sekáčku, protiskluzovou podložku, no a nakonec samozřejmě i záruční list a návod. A víte co? Přečtěte si ho. Není to nadlouho a budete si se svým novým spotřebičem hned lépe rozumět. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz. No a kdybyste si i tak nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo jim napište mail. Rádi vám pomohou. Jak už je asi jasné z výčtu příslušenství, tyčový mixér Senkor nabízí hned několik funkcí v jednom. Motor je tichý, ale přesto disponuje velmi slušným výkonem 1000 W, který zaručuje super výsledky, ať už mixujete, šleháte nebo třeba sekáte. Motor je nejen výkonný, ale i lecos vydrží. V Senkoru jsou si tím natolik jistí, že na něj poskytují exkluzivní 10-letou záruku. Ovládání mixéru je velmi pohodlné a to díky ergonomické rukojeti, která skvěle zapadne do každé ruky. Na otočném regulátoru, tady nahoře, plynule nastavíte až 25 rychlostí, díky kterým si poradí s měkkými i tvrdými surovinami, od kaší až po ořechy nebo třeba i led. No a kdyby vám 25 rychlostí nestačilo, je tu ještě speciální tlačítko pro režim turbo. Tyčový nástavec mixéru je nerezový. Jeho velkou výhodou je 6 vysoce kvalitních nerezových nožů s titanovým povrchem a funkcí Ice Crush. Přidejte k nim výkon a můžete mixovat čerstvé i vařené, jako jsou přesnídávky, kaše, polévky, krémy, ovoce, zelenina nebo třeba už zmiňovaný led. Právě nože zajistí uchování vysokého podílu živin v mixovaných potravinách. A ať už mixujete horké nebo studené, můžete se spolehnout, že vždycky sníte plnohodnotné jídlo. Šlehací metla bez problémů vyšlehá krémy, majonézy, dressingy, šlehačku, bílky a různá dezertová těsta. Její metla je vyrobená z hygienické nerezové oceli, která zaručuje dlouhou životnost. Ke šlehací a mixovací hlavici a pak v Senkoru přibalili i nádobu o objemu 700 ml, která se dokonale hodí jak pro šlehání, tak pro mixování. No a nakonec je tu sekáček. Už nebudete muset brečet u krájení cibule a jednoduše uspoříte čas i při přípravě surovin k vaření. Nádoba sekáčku o objemu 0,5 litru, tedy 500 ml, má vlastní nerezové ostří, které spolehlivě naseká kromě zeleniny, ovoce, třeba i ořechy, maso, popřípadě i led do dobrého koktejlu. Celý proces umí regulovat i podle požadované konzistence, například hrubá, jemná, kaše nebo tříšť. Doplníme ještě další vychytávku. Všechny nádoby mají protiskluzovou podložku, která zaručuje jejich perfektní stabilitu. Navíc se vždy příslušná podložka dá využít i jako víčko příslušné nádoby. Prostě je kvalitní, silný, tichý a všestranný. Tyčový mixér Senkor SHB 4460 2 VH. Senkor, 50 let inovací.